Vážení pánové, studenti, krásné odpoledne. Je středa s datem 24. dubna 2024 a já vás vítám tady v tomhle úžasném Gočárově sále na předávání cen Pardubický kraťas, tedy slavnostním vyhlašováním této soutěže. Mnozí z vás jsou tu už po několikáté, konkrétně po třetí, protože jde o třetí ročník. Já jsem tu letos úplně poprvé, moje jméno je Petra Beránková, známe se ze zpravodajství Českého rozhlasu Pardubice, i tam možná zítra už zazní vaše jméno, pokud vyhrajete, a budu vás tedy poprvé těmito úžasnými cenami provázet. Ještě jednou, dobré odpoledne. Nejdřív mi dovolte pár důležitých technických informací. Výsledky téhle úžasné studentské filmové soutěže jsou až do této chvíle přísně tajné. Já jsem dostala čerstvé výsledky, mám je tady v deskách, takže nejdřív pár zajímavostí. Do letošní soutěže se přihlásilo celkem 68 autorů z 670 filmy a celkem 34 škol z celé České republiky. Tuhle soutěž pořádá jako vždy Střední škola informatiky a ekonomie Delta, taky zatleskejte. Děkujeme Deltě. Porota i tentokrát hlasovala tajně a u každého snímku budovala kritéria, jako je kamera, střih, zvuk, výtvarné řešení, téma, námět a scénář. No a porotci v součtu bodů vybrali nejlepší filmy v celkem 7 kategoriích. Ale nepředbíhejme. I letos v letošním roce záštitu poskytli. Právě dorazil, jsme rádi, pan náměstek hejtmana Pardubického kraje pro kulturu inženýr Roman Línek. Vítám vás tady, Romane. Krásné odpoledne, úplně na čas, díky. A děkujeme taky panu primátorovi statutárního města Pardubice, panu Janu Nadrchalovi, ten tu není, i tak mu tleskáme a děkujeme městu Pardubice za podporu. Soutěž už tradičně finančně podpořili Elektrárny Opatovice AS. My děkujeme za finanční podporu už po třetí. Není tady pan Zadák, ale máváme mu někam na cesty, takže děkujeme EOP, díky. A musím velké díky také firmě Fomej SRO Hradec Králové za formu věcného daru a za Fomej je tu pan Vítek Šimek. Jsem moc ráda, děkujeme. Jsou tu i naši porotci, které tímto už nalákám na ten pruh, co jsme tady naznačili na zemi. Jsou tu Pavel Trnka, výtvarník, režisér, autor animovaných filmů. Dobré odpoledne. Něco o něm. Pracuje jako vysokoškolský pedagog na Pedagogické fakultě v sousedním Hradci Králové. Garantuje řadu předmětů oboru grafická tvorba a multimédia. A má zkušenosti z loňských ročníků. Za okamžik se ho zeptáme, jak vnímal ty letošní snímky a jak je hodnotil, jestli mají filmy úroveň, jestli jsou nadějné a jestli ta laťka šla nahoru. Omlouvá se bohužel pan Martin Škrobák, ale máme tu novinku nového porotce letos, což je legendární freelancer s 20letou praxí v oblasti digitálního videa a fotografie. Jako kameraman dokumentoval celkem 15 let úžasnou rallye Paříž-Dakar. Původně vystudoval středoškolskou informatiku. Pan Jan Zhor, díky, že jste tady. Dobré odpoledne. No a teď už poprosím o úvodní slovo za organizátory toho nejpovolanějšího ředitele soukromé školy Delta o oficiální přivítání. Pan Jiří Formánek, je to na vás. Dobrý den. Dobrý den. Já bych vás teda tady hrozně rád přivítal, i když vy už jste tady vlastně od rána, od nějakých 8-9 hodin, kde asi jste byli na workshopech, které vedli pánové porotci. Já jsem jako vás vlastně nechtěl vítat, já jsem chtěl poděkovat všem, kterým ještě neděkovala paní kolegyně, a to vlastně všem, který můžou za to, že takovouhle nějakou soutěž tady máme. Jedno jméno si nechám naposled, tak až jako naposled odejdu a nikoho neřeknu, tak prostě na mě ještě nějak zakřičte, že jsem na jednoho zapomněl. Takže v první řadě bych chtěl poděkovat paní Gabriele Votavové, která organizuje tady celou soutěž. A na kterou jsem loni zapomněl. Takže proto jí teďka děkuju úplně jako první. Pak bych chtěl poděkovat
všem studentům, a jména opravdu nedám a moc se omlouvám, který pomáhali s organizací celou soutěží, jo, tamhle na mě mávají, takže jména aspoň Vojta Wolf, Mára Hlava, student ze 4. ročníku, kde bohužel, ale střílí, Pavel Ďulišík, jo, Pavel Ďulišík za kamerou, Vítek Petr Žílek, který vlastně náš nejnadějnější kameraman asi za celou existenci 30letou Delty, takže tomu taky velký dík. Matěj Tobiáš Moravec s foťákem, Filip Kopecký, Aneta Lihancová a spoustu dalších. A ještě bych vám jenom chtěl říct, nebo zeptat se, jak dlouho si myslíte, že se tenhle ročník soutěže připravuje? Kdo si myslí, že měsíc? Zkuste nějaký ruce nahoru. Je to míň? 2 měsíce? Tak dobře. Je to míň než půl roku? Ne, určitě ne. Tak je to tak. 7 měsíců se tady ten ročník připravoval, před 7 měsíci se začal připravovat a největší dík patří tomu Richardu Brunovi, který za to všechno může, který soutěž vymyslel a už 3. ročník vlastně takhle krásně organizuje. Takže snad jsem na nikoho nezapomněl a těm, na který jsem zapomněl, těm poděkuju příští rok jako první, stejně jako jsem to zvládnul letos. Díky moc všem, užijte si dnešní den. Pane Formánku, ještě sekundu postůjte. Máte úžasné kluky ve škole a samozřejmě kluci na něco mysleli, tak já jenom musím zmínit. Vy máte dneska svátek, všechno nejlepší přejeme. Jirkové mají svátek, takže ještě všechno nejlepší. Tak, teď už vás posadím a poprosím o přivítání dalšího z hostů, pana Romana Línka za Pardubický kraj. Romane, dobré odpoledne, jsme moc rádi, že jste dorazil. Tak díky moc. Omlouvám se na to malé zpoždění, ale ty 3 ročníky vlastně, nebo ty 2 předtím si pamatuju a myslím, že to byl dobrý nápad, takže za něj děkuji těm, kteří přišli asi tam i tímhle směrem a jsme rádi, že máme v Pardubicích festival, nebo v našem kraji a jsem rád, že není jenom pardubický, ale že je široký, co se týče účastníků. Já vás tady vítám, protože jste na půdě Pardubického kraje. Gočárova galerie ráda poskytla, bych řekl, komfortnější prostředí, než byli před rokem ve škole. A minimálně air condition tady funguje jako lépe. Doufám, že jsem se trošku dosilý posledně. Ale nicméně Gočárova galerie, kterou Pardubický kraj zřizuje a vlastně Pardubický kraj tuhle investici udělá, tak si myslím, že to máte krásný prostředí. Je tady filmové kluby teďka teď přemýšlím od kdy, jestli od září, to je jedno, ale prostě běží tady filmové kluby. A já bych vám popřál, aby tu kreativitu, která s tím je spojená, a některé filmy jsem viděl, takže si myslím, že jsou dobré, jako byly v minulých ročnících, možná i lepší v některém, tak aby vás provázela celý život a dělala vám radost, abyste se nenechali znásilnit technikou a artificial intelligence, čili že všechno dělají stroje a vy vlastně jenom za chvíli nebudete vědět ani, jak se ten knoflík otáčí, protože to vám někdo poradí. Takže si držte tu svoji kreativitu. Já si myslím, že Češi historicky jako byli, třeba když to vemu s Němcema, tak jako na techniku podobně dobří, ale když přišlo na improvizaci, tak ti naši předci byli možná šikovnější než naši sousedé v Německu nebo někde jinde. Takže ta kreativita, ta improvizace je na místě a rádi jsme podpořili jak soutěž jako takovou, ale pak máme nějakou cenu osobní, taky rád předám a docela mě ten film zaujal, protože jakoby nejde s tou inteligencí artificial, ale je dobrý, takže, ale blahopřeju pokrvně všem, nejen tomu svému. Děkuji. Náměstek hejtmana za kulturu, pan Roman Línek. Děkujeme, Romane. Vy jste zmínil tohle úžasné místo. Já tady bohužel tentokrát nemám ani pana primátora, ani paní Kočovou, která loni, pokud jsem se dívala správně na ten přenos, slibovala a zvala nás na půdu magistrátu do velkého společenského sálu. Ale my jsme to úplně obrátili a my jsme dorazili rovnou sem do Gočárovy galerie, protože to je krásný prostor. Tak asi děkujeme i Gočárovy galerii. Zatleskáme. Děkujeme. Díky moc. I pana Vítka Šimka za FOMEJ bych poprosila o pár slov, jestli chce. Pojďte k nám, protože pojďte nám něco říct. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já jsem přijel z Hradce Králové už po 3. a jsem
už jako poprvé jsme se shodli na tom, že to vlastně vůbec nevadí, že jsem z Hradce Králové. A my jsme rádi, že u té soutěže můžeme být vlastně od samého začátku a z toho, co jsem viděl letošního, tak je znát, že ta úroveň jde jako raketově nahoru a to už se vlastně první rok začínalo na poměrně jako solidních základech. Takže jsme rádi, že u toho můžeme být a že vlastně tvoříte něco. Tak, díky. Děkujeme a zůstaňte s námi, protože taky tuším, že tam máte některou scénu. No a jaká je nějaká změna od loňská, jestli natočené filmy mají vzestupnou tendenci, jakou mají úroveň, jestli jsou nadějné a o tom, že třeba jsou dobrá témata natočení, tak na to už bych se asi zeptala našich porodců. Nejdříve pana Pavla Trnky, protože ten má zkušenost, tak jak to letos probíhalo? No myslím s pardubickým kraťasem, s těmi předchozími ročníky, takže jaká je ta tendence filmu? Vzestupná? Tendence filmu, řekl bych, samozřejmě rostoucí, ale co je úplně hrozně nejdůležitější, že vůbec tady Richard a škola Delta vlastně to organizuje, protože úplně nejvíc podstatný je, že vy, tvůrci, si sem přijedete a že máte své diváky, kteří ten váš film uvidí. Je tam neobyčejně důležitá vůbec ta vaše zkušenost, že vidíte, že se na to někdo dívá, že to nějak hodnotí a pro vás to potom znamená milník na další rok. A je to vidět právě na těch filmech, že ty témata jsou hrozně hluboká, že je tam vymakaná kamera, svícení a dokonce i color grading, je to prostě pecka. Takže děkuju. Děkujeme. A úplně poprvé jste s námi vy. Honzo, tak povídejte. Vy máte velké zkušenosti v oblasti digitálního videa a fotografie. Bude se hodit, jak vás to překvapilo? Mile? Každopádně mile. Ta úroveň byla super a hrozně se mně líbí vlastně tady ta současná doba, kdy došlo k naprosté demokratizaci vlastně té zobrazovací techniky, takže každý může mít prostě špičkovou kameru a prakticky každý nosí špičkovou kameru v kapse, takže už je to akorát o té tvorbě a i ty témata, prostě není to jenom nějaká honba za lajkama, ale jde to prostě jako do hloubky, takže velká paráda a klobouk dolů všem, co se účastnili. Skvělé hodnocení, díky. Pánové Pavel Trnka a Jan Zhor budou společně se mnou předávat ceny, tak já se posouvám ve scénáři. To vyhlášení bude probíhat obdobným způsobem jako v minulých letech. Ceny jsou jasné. 3. místo 1000 korun, 2. místo 2000 korun a 1. místo vždy 3000 korun pro autora toho konkrétního filmu. Samozřejmě jsou tam i speciální filmy, na ty se taky podíváme a speciální ceny, jinak potom vše shlédnete na stránkách pardubického kraťasu.cz. Máme tam ceny od VIP sponzorů. Takže já obrátím list a jdeme se pustit na první udělovanou kategorii. Mám tu úplně čerstvé výsledky a poprosím i režii, aby spolupracovala. Jdeme tentokrát na výsledky v kategorii animovaný film. 3. místo v kategorii animovaného filmu poputuje do Litomyšle, do základní školy U školek 1117 a bude to tým 2 TV a podsta českým vynálezům. Zatleskáme. Film mapuje české vynálezy a je podstou chytrým vědcům z naší republiky. A pokud tu máme někoho za 2 TV, tak poprosím, aby šli k nám, nebo alespoň někoho, jo, no pojďte, to jste vy. Pořádně jim zatleskejte. Holky. To máte vy na svědomí. Vy máte na svědomí poctu českým vynálezům. Teda v takovémhle složení jste pracovali. Jak se jmenuješ? Linda, Františka, Emma, Justína. Teda, tak to je holčičí režisérský tým. Jak vás to napadlo vrhnout se do světa animovaného filmu? Tak my jsme to dělali v podstatě do Zlína, protože tam bylo vyloženě téma české, nebo jako vynálezy pro lepší život. Tak my jsme to dělali se školní televizí, máme ve škole. A tak jako my jsme si řekli, že Češi toho vynalezli hodně a že by bylo dobrý to jako lidem přednést. Dobře, tak mě aspoň jedna z vás řekněte nějaký ten zajímavý český vynález, který tam je hodně vypíchnutý. Co třeba? Připomeňme si nějaký. Já nevím. Lodní šroub třeba? Něco z Chrudimska nebo z Pardubicka, ne? Tak kontaktní čočky, nevím, kde je vynalezl. Vichterle? No,
A potom ještě třeba Stan z Portsoudu, ten vynalezli český skauti. Stan s podstadou, to jsem nevěděla, tak zatleskáme. Jména skautů neznáme, ale děvčatům budeme předávat ceny. Holky, pojďte k našim porodcům. Pojďme na to, 2 získává 3. cenu za animovaný film, teda tomu říkám dámská jízda. Tak holkám ještě zatleskejte, protože byly nesmělé. Vy všichni to obkoukejte, až si půjdete pro cenu. Ano, paní Votová? Ano, dobře. Takže vždycky potřebujeme takovouhle věc, aby se někdo za slečny podepsal kompetentní, ano, nějaký zákonný zástupce. Tak, děkujeme, teď je formalitám učiněno zadost a jdeme na 2. cenu v kategorii animovaného filmu. A já vím, že cenu získává Lucie Foltínová za Dračí lov. Lucko, pojď ke mně. Já si dovolím tykat, pokud tu bude tolik mládí. Lucko, ahoj. Dobrý den. Odkud jsi přijela? Z Náchoda. Dračí lov. Řekneš nám v jednoduchosti, o čem tenhle tvůj animovaný film je, protože byl asi hodně úspěšný, když je na stříbrném místě. Je to o tom, že drak šel na lov, protože původně teda byla hladová ona a její děti, ale nakonec ona není jediná na lovu. I ty věci, které ona loví, ty ryby jsou na lovu, ale nakonec se ukáže, že v podstatě ten největší lovec není ani ten drak, ani ta ryba, ale ještě něco mnohem většího. A to už se musíme podívat, veď, kdo je ten největší predátor ve skutečnosti. Zatleskáme ti a pánové porodci ti předávají poukázku na 2000 korun, abys mohla dál na střední škole a vyšší odborné škole aplikované kybernetiky tvořit. Takže zdravíme do Hradce Králové i do Náchoda. A jdeme na 1. cenu v animovaném filmu a já už vím, že to budou 2 babičky od Anežky Havrdové. 2 babičky. Tak každý míváme 2 babičky. Anežko, ahoj. Dobrý den. Jak vznikl tenhle námět? Tak vlastně my máme rodinnou školku, takže hnedka mám publikum, kde dělám vlastně pohádky a tam vlastně vyprávíme vždycky pohádku a tuhle to mám vlastně od malička hrozně ráda, takže tak to vzniklo, že děti mají rádi a tak vlastně... Ano, mám tady napsáno, autorka filmu vytvořila v 15 letech v době školní docházky ještě před nástupem na střední a vyšší odbornou školu. Je to z knížky Dcera slunce od Michaely Tvrdíkové. Tu neznám, stojí za přečtení? Jo, já ji mám moc ráda. Já jsem posílala vlastně 2 filmy, ten jsem dělala dřív, takže to byl jakoby můj první větší projekt, takže proto, no. Dobře, tleskáme ti. 1. místo v kategorii animovaného filmu Anežka Havrdová, pojď k našim porodcům a její 2 babičky. Byl vynikající, říká pan Trnka. Vidíš to? Tak ještě jednou velký aplaus. A já se podívám do kategorie juniorské filmové okénko pro studenty 2. stupně. Tak, kdo je tady zástupce studentů 2. stupně? Mávněte na mě. Kdo bude... Tak vy, dobře, tamhle. Tak, no, oni se stydějí, nevadí. Pojďme na 3. cenu v této kategorii. A já vím, že bronz v kategorii juniorské filmové okénko pro studenty 2. stupně získává Sofia Geislerová za Léto 42. Pardubický kraťas a Sofie. Pokud mám Sofii, tak ji ráda uvidím. Možná tu není, nebojte, samozřejmě, kdo se nedorazil, nemohl třeba i ze školních důvodů nebo z jiných důvodů dorazit sem k nám do Pardubic, tak my cenu pošleme. Já jenom řeknu, že ta cena poputuje na gymnázium Dvůr Králové nad Labem a je to snímek o, pozor, složitosti lásky v období 2. světové války, to mě hodně zaujalo, za doprovodu písničky Neznámý od Marty Kubišové. Tak Sofii zatleskáme ještě jednou, alespoň na dálku. Díky. 2. cena v této kategorii bude pro film Vrabčátko a Joela Tomoška. Vrabčátko a Joel Tomošek. Dospívající kluk bojuje s šikanou a odmítnutím nejen od svých vrstevníků, což ovlivní jeho následná rozhodnutí. Joel Tomošek a Vrabčátko? Nevadí, základní škola do Chotěbuzy poputuje i cena, tak zatleskáme ještě jednou za 2. místo. Joelovi Tomoškovi.
Ale věřím, že ti, kteří mají první cenu v kategorii juniorské filmové okénko pro studenty 2. stupně, jsou mezi námi. Poputujeme do Kolína. Je to úplný tým, který vypracoval snímek Spláchnutím to nekončí. První cena pro Spláchnutí to nekončí patří Lindě Bašistové a kolektivu. Aha, jsou tady. A je to Linda Bašistová, Adéla Musilová, Aneška Kňourková a Majda Kadlecová. Je to tak správně, holky? Ahoj. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Správně jsem řekla všechna jména. Je to tak? Ježíš, vy jste krásný a takhle nadějný. Pořádně jim zatleskejte, prosím vás. Podívejte, co se nám tady rýsuje. Spláchnutím to nekončí. Já jsem si četla anotace u všech filmů a tady jsem se dočetla o tom, že to je něco o tom, jak vlastně společně souvisí škola a zoologická zahrada. Ale nic mě nenapadlo. Tak řekne mi některá z vás, jak spolu souvisí zoo a škola? No tak možná se někdy děti chovají jako zvířata ve škole? Ne? No tak my jsme vymysleli, že vlastně jako on ten kluk spadne do záchoda a tím potrubím se dostane do zoologické zahrady. Což je příjemná změna ze školní lavice skončit někde u jídla, u orangutanů třeba, že jo? Jo. Ještě tam je nějaká vtipná historka v tomhle vašem juniorském filmovém okénku? Je tam něco takového, co byste chtěli vypíchnout? Kdo vlastně přišel s tímhle nápadem? Která z vás? Mě neříkejte, že všechny 4 jste najednou přišli na společný nápad. Kdo byla první, víte to? No, my jsme vlastně spojovali všechny nápady dohromady a pak nám z toho vyšlo tohle. Neuvěřitelný, já vám zatleskám a pánové porotci předávají cenu. Spojitost, která se ve filmu objevuje, by vás asi opravdu nenapadla. Krátký, animovaný, hodně střeštěný film parodizuje obě výš jmenovaná prostředí. Já myslím, že škola se dá lehce parodovat i zoo. Spláchnutím to nekončí, takže holky kreslily, animovaly, stříhaly, dabovaly a to všechno doplnili úplně originálními zvuky, ruchy, titulky. Holky ze 7. třídy v Kolíně. Věřte, že se u toho taky hodně pobavili. Tak jim ještě jednou zatleskáme. Holky, gratulace. Tak, čerstvé výsledky přede mnou. Jdeme tentokrát na krátké filmy vytvořené studenty 2. stupně základní školy společně s pedagogy. A 3. místo tentokrát opět se objevíme v Litomyšli. A jsou to Poklady z půdy a Matěj Křoustek. Matěj, pojď Matěj. Ahoj. Dobrý den. Teda, ty jsi fešák, máš úžasnou mikinu, ty jsi to krásně pojal. Tak mi řekni, jak jsi přišel na to, že z tebe bude filmař? No, vlastně moji rodiče mají ekologické hospodářství a takže jsme s rodičema vymysleli námět. Neuvěřitelný. Jsou tady někde rodiče? Ne, jsou doma. Přijel jsi sám z Litomyšle, že jo? Ano, ale děkuji jim za pomoc. Teda, to je úžasný kluk. Matěj Křoustek a Poklady z půdy. Pojď k našim porodcům. Podpora ekologie, seznámení se s účinnými vynálezy našich předků v přírodě. Vidíte, to je úžasná rodina. Zdravíme moc rodiče, hezky si to uži, protože 1000 korun, to je 3. místo pro tebe. Jdeme na 2. cenu v této kategorii krátkých filmů vytvořených studenty 2. stupně základní školy společně s pedagogy. A tentokrát je tu opět kolektiv autorů. Film, který vypráví o životě francouzského mima očima dětí. Ukazuje spojitost s městem Kolínem a jedním známým kolínským rodákem. A ta cena tedy je Základní škola Kolín, kolektiv autorů a Marcel Marceau Očima dětí. Tak, a máme tady, ano. Tak vidím, že se daří. Tak, prosím vás, řekněte mi, holky, ta jména. Tak, Marcel Marceau, to bych ještě věděla, ale ten mim je známý, ale ten kolínský rodák se jmenuje jak? Jean-Gaspard Debiro. Ano. A jak jste na něj přišli? V rámci školního vyučování? Někdo vás na něj navedl? Nebo je to v Kolíně tak hodně jako známé jméno? Protože my tady v Pardubicích zase máme svá jména. Že jo? Svá jména spojitá s Pardubicemi. Tak kdo, holky, na něj přišel? No tak on je v Kolíně festival Gasparáda a to je pojmenovaný právě potom Jean-Gaspard Debiro. Tohle to je nějaký výsledek asi dlouhodobějšího projektu, tenhle váš film ve škole? Je to tak? Co to je za projekt?
Nevadí. Já tady mám napsáno, že to je výsledek projektu na vaší škole, během kterého školu navštívil herec Martin Sochor, jiný český žák a absolvent pařížské školy pantomimy. Je to tak? Předal dětem řadu cenných informací o učiteli a děti se účastnili i díky pantomimy pod jeho vedením. Tak jemu taky asi zatleskáme. Tak jo, a vám velký aplaus i od poroty. Druhá cena za krátký film vytvořený studenty 2. stupně základní školy společně s pedagogy. Teda holky dneska berou všechno. Takže děkujeme, děvčata. No, jak už jsem zmiňovala, u většiny cen porota hodnotila kameru, střih, zvuk, výtvarné řešení, téma, námět a scénář. A podle těchto 5 kritérií první cena v kategorii krátkých filmů nebyla udělena. Takže první cenu nemáme a posouváme se směrem dál. Tak teď poprosím pana Línka, protože tu máme jeho cenu, je to cena náměstka hejtmana Pardubického kraje pro kulturu Romana Línka. Tak, pomůžeme s cenou a já řeknu, Romane, že to je speciální soutěžní kategorie pro školy z Pardubic a Pardubického kraje, krátký film na téma Naše škola, naše město Pardubice, náš Pardubický kraj. A já už teď vím, že ten tým, opět neotřelé, 2 TV, architektura a geometrie kolem nás. Tak, pojďte znova k nám. A s rukou náměstka hejtmana Pardubického kraje pro kulturu Romana Línka, děvčata, získáváte ceny speciální, každá svoji tašku, protože tohle je úžasné speciální ocenění soutěžní kategorie pro školy z Pardubic a Pardubického kraje. Byl to velmi úspěšný krátký film na téma Naše škola, naše město. Co pak tam všechno je, Romane? Tak vstupenky do Cinestáru, něco o Pardubickém kraji, něco v angličtině o Pardubickém kraji by se dobře učili. To je tady Around the Pardubice Region with Ernest Squirrel. Perfect. To je jako veverka, která se jmenuje Arnoš, taková Arnoš z Pardubic. Krásné. Ale je i v Litomyšli, takže... No nádherné. Tak holkám zatleskáme. Děvčata, cena náměstka. Nemáte tu paní učitelku, holky? Je tady, pojďte k nám. Počkejte, vy taky dostanete cenu. Jo, vy dostanete krásnou cenu. Paní učitelko, krásné odpoledne. Dobrý den. To máte ale šikovný děti, co? Mám moc, jsem na ně strašně pyšná. A tohle máte na poznámky. No právě, já myslím, že se... A květina, velký aplaus a fotografie nás všech. Pojďte se ještě vyfotit, paní učitelko, ať to máme zvětšněné. Já myslím, že květinou nikdy ženu neurazíme. Díky, Romane. A holky vám, velká gratulace, jste moc šikovný. Děkujeme i paní učitelce, ta podepíše, co je potřeba. A my se přesouváme už na kategorii krátký hraný film. Krátký hraný film a 3. cena. Příběh o vztazích, protože vztahy nás ovládají každý den. Michal Hanus, Toužil jsem být s nimi. Velký aplaus pro 3. cenu v kategorii hraný film. Ahoj, Michale. Čau. Dobrý den. Já se omlouvám, že tykám, ale prostě já už jsem taková. Prozrať nám, ať nemusím číst anotaci. Co to je za příběh o vztazích, jak tě to napadlo a o čem to je? Tak to je vlastně příběh o klukovi, který se chce připojit do takový jakoby party, která dělá nepořádek a takhle. A vlastně potom to docela špatně dopadne teda. A o tom to vlastně v krátkosti je. Jak tě to napadlo, tohle téma? No, protože nevím, přišlo mi to takový zajímavý o tom udělat, že to jako není moc běžný, takže takhle mi to napadlo, no. Baví tě filmařina? Jo, baví strašně moc. Teda, tak ti přejeme hodně moc štěstí a pánové porotci ti dají cenu. 3. cena, krátký hraný film Michal Hanus a Toužil jsem být s nimi. Příběh o vztazích, následcích rozhodnutí a taky hledání vlastní identity. Krátký hraný film a 3. cena. Skvěle. Posaď se, děkujeme. A jo, ještě se nám podepiš. 2. cena za krátký hraný film poputuje do Brna, tak já nevím, jestli někdo dorazil z Králova Pole až sem k nám do Pardubic. A je to snímek s názvem Dům snů. Hana Vilma Duranková. Dům snů. Je tady. To vypadá, že to nakonec je celý tým. Tak, Hani, to jsi ty? Jo. Ty nejsi Vilma, viď? Ne. To je nějaký tvůj pomocník ve finále? Jo. Sebastian stříhal a taky vymyslel námět a dělal kameru.
Jak vznikl ten námět? Prozrať. No tak napadlo to mě. Wow! A prostě mě to tak napadlo a potom jsme to spolu vylepšili. A já řeknu, že to je o tom, jak se na ženu bezdomova usměje štěstí a vyhraje dům snů. Mm-hmm. Já miluju tyhle respondenty, kteří takhle odpovídají. Skvěle. Tak velký aplaus pro vás, pro oba a cena za druhé místo. Krátký hraný film a dům snů. Tak, skvělé. Děkujeme, díky, podepište se a klidně se zase posaďte, třeba se ještě uvidíme. No a teď už krátký hraný film a první cena. Tentokrát to zase bude o ambicích, nesplněných snech a já vím, že ta první cena poputuje do Litomyšle. Vidím dnes, že Litomyšle je hodně úspěšná. Laura Špinková a film Laura. Ahoj, Lauro. Dobrý den. My už jsme se dneska s Laurou potkali na toaletě. To je taková intimní zpráva u zrcadla, tak jsme se tak vzájemně jako chválili a já jsem říkala, že asi dneska se ještě uvidíme a že něco vyhrajeme, viď? Asi jo teda. Mamko, tleskáme. Laura, film o ambicích a nesplněných snech. Kde přišel tenhle námět na krátký hraný film? No tak mně přijde, že jakoby se tady to téma moc neřeší, třeba takhle právě ty ambice a nemusí to být vlastně třeba jenom od té matky, ale i od učitelů spolu, že jako a přišlo mi dobrý to takhle natočit. A budeš v tom pokračovat? Budeš točit dál? Líbí se ti tahle role? Určitě ano. Jsi v tom dobrá, tak nepřestávej. Velký aplaus pro Lauru Špinkovou. Laura, film o ambicích a nesplněných snech mámy, která si kompenzuje na svoji dceři Lauře. A zase cena do Litomyšle. Mamko, skvěle. Tak, gratulace. Tak posouváme se k dalším cenám. Omluvte moderátorku, vždycky si musím otáčet list, abych na něco nezapomněla, protože to je moje noční můra, zapomenout na některou z cen. A poprosím Vítka Šimka za Fomej SRO Hradec Králové. To vypadá jako pěkná cena. Ještě jednou přivítejte Vítka za Fomej, protože to jsou věcné ceny od Fomej. Vítku, co tam je? Je tam světýlko, respektive není to tak úplně světýlko, jako spíš světlo dospělý. A jsou dvě, protože si myslím, že i ty ocenění jsou dva. Přesně tak. Viděl jsi tenhle krátký hraný film? Viděl. A takže se hodně líbil. Ano. A já přečtu ta jména. Z Delty získávají speciální cenu společnosti Fomej za krátký hraný film, cenu Filip Kopecký, Matěj Bureš a je to snímek Money is not everything. Peníze nejsou všechno. To my všichni víme, že peníze nejsou všechno. Je to taková malá filmová etída o tom, že i když má člověk všechno, tak vůbec nemusí být šťastný. Kluci, teda, velká gratulace. Jak vás to napadlo? Tak vlastně, jelikož škola pořádá tuhle soutěž, tak jsme chtěli reprezentovat a myslím si, že oba dva můžeme něco nabídnout, takže jsme něco spolu vymysleli a natočili. Vy můžete něco nabídnout, evidentně. Velký aplaus pro vás a ještě jednou velká gratulace od Fomej i za Deltu, i za nás. Užijte si světla, pak mě to ukážete, co tam je, jo? Jistě. Já jsem jenom žena, já tomu úplně nerozumím, ale ráda se podívám. Vy mě to potom vysvětlíte. Ano, u Rautu mi prosím vás vysvětlíte všechny věci, kterým jsem dnes já nerozuměla. Díky kluci. Tak, teď bychom měli předávat cenu primátora města Pardubic, pana Jana Nadrchala, ale protože pan primátor bohužel má tolik povinností, to je samozřejmě nemohl dorazit, tak já bych za Deltu poprosila pana Formánka, jestli by se mnou předal speciální soutěžní kategorii pro školy z Pardubic a Pardubického kraje, opět krátký film na téma Naše škola, naše město Pardubice a náš Pardubický kraj. Tak a přečtete? Vidíte dobře, nebo? Ano, je to tak. Kde pak je? On je to Vítek Petržílek, ten tady někde běhal s kamerou. Takže speciální cenu primátora města Pardubice získává Vítek Petržílek za film Akademický den v automatických mlýnech. A to se hodí. A já jsem už na začátku věděla, že tady Vítek bude. Pojď ke mně, Vítku.
No jo, na začátku bylo řečeno, že ty... Zvykej si. Víte, jak to říkal Karel Gott? Tleskejte, mám to rád. Takže Vítku, zvykej si a pak už jim jenom říkej, jo, můžete tleskat, mám to rád. Prosím tě, krátká studentská reportáž o tom, jak naše škola pomáhá studentům s výběrem vysoké školy, je to tak? Ano, je to ono, to bylo ono. A nějak laicky popsat jednodušeji, jak tě napadlo to téma? Tak šlo o to, že naše škola pořádala tady ten akademický den a bylo potřeba celou tu akci zachytit a natočit tady pro ty ostatní studenty, kteří například se nemohli zúčastnit a pro prakticky všechny ostatní lidi, aby se na to mohli podívat, co naše škola pořádá za akce. Vítek Petržílek, ještě jednou mu zatleskejte. Speciální cena primátora města Pardubic pana Jana Nadrchala. Myslí si, že ti popřál a my ti moc gratulujeme. Můžeš se opět chopit kamery. Tak, začíná to gradovat, jdeme do finále. Doufejme, že Petra na nic nezapomněla. Třetí cena v kategorii snímky studentů středních umělecko-průmyslových škol. Ta třetí cena poputuje do města, které tuším jsme tu dnes ještě neměli, protože je tu výběr z celé České republiky. Věřím, že dorazila tahle slečna, dáma, dětství a Aneta Vašková. Klíček. Do Ostravy putuje třetí cena za snímky studentů středních umělecko-průmyslových škol. Aneta Vašková za snímek Klíček. Je to dětství proměněné ve skutečnost, ale nemáme tady Ostravu, tak to je zřejmé. Pošleme. A podíváme se na stříbrnou medaili. Druhou cenu v kategorii snímeků studentů středních umělecko-průmyslových škol získává krátkometrážní hraný film 4. ročníku Obraz, Matyáš Frunz, Michal Majdr, teď nejsem si úplně jistá. A to je škola Eduso Praha. Máme tu nějakého zástupce? Ale přebereš, budeš tak hodná. Tak jo, znáš kluky, Matyáše a Michala? Já se přiznám, že já jsem z prvního ročníku čerstvě jsem nastoupila, takže vlastně... Předáš. Já ti jenom řeknu, abys věděla, jako za co jim to potom poneseš. Film si viděla. Takže já jenom ostatním řeknu, kdo neviděl. Film pojednávající o spánkové poruše, kdy mladá dívka se připravuje na zkoušky, trápí problémy se spánkem a to se projeví na tom, že její problémy jsou velice mysteriózní. Jak tenhle obraz skončí, se dozvíte, až snímek uvidíme. Děkuji. Velký aplaus tedy pro studenty Matyáše Frunce a Michala Mádra. Prosím předat na střední odbornou školu multimediální a propagační tvorby Eduso Praha. Tak a první místo snímků studentů středních umělecko-průmyslových škol by měl získat taky pár. Je to duo mužů. Pavel Šimon Polanský a Pavel Kopecký za prvních 1000 metrů. Jo, jsou tady. Jsem si oddechla, že jste tady. Ahoj. Dobrý den. A ptám se, o čem je tenhle váš snímek prvních 1000 metrů? No, jedná se vlastně o dokument o městě Příbram, respektive o hornictví v tomhle městě, protože to je jedno z nejvýznamnějších hornických měst a celkově jako i nejenom u nás, jako v Čechách, ale na světě. A jmenuje se to prvních 1000 metrů, protože zde bylo úplně poprvé na světě vydolováno prvních 1000 metrů jako do hloubky. Velký aplaus, ano. Nejhlubší a nejvýznamnější důl v Příbrami. Vy jste o něm natočili snímek a ten vám přináší první cenu a taky částku 3000 korun. Pojďte k našim porodcům. Klukům ještě jednou zatleskejte, prosím vás. Pavel Šimon Polanský a Pavel Kopecký. Ano, podepsat se, Ježišmarja. Tak a my jdeme na úplně jinou kategorii a ta mě hodně zaujala. To se líbí mně. Je to kategorie videoklipů a YouTube video prezentací. A tam jste se opravdu vyřádili. A máme třetí cenu. Je to škola Delta. A pozor, je to
Ono se asi správně říká raperský, takže raperský videoklip z Pardubic, ten si rozhodně nenechte ujít. Raperský videoklip z Pardubic jmenuje se Lady Casanova a na svědomí ho má Pavel Durisik. Pavel Durisik. Pavle, ahoj. Dobrý den. Jsem, ať je na tebe vidět. Já už jsem trošku hodně starší generace, moderuju 25 let, takže spočítej si to, že já nejsem v téhle kategorii úplně jako novátorka, ale říká se raperský, viď? No, asi jo. Dobře. O čem přímo je Lady Casanova? Dokážeš ještě víc přiblížit ten nápad? Ježišmarja, to bych asi radši neříkal tady. Je to vulgární? No, docela jo. Aha, tak se na něj pak ještě znova podívám. Pavel Durisik, velký aplaus a porota předává cenu. 3. cena. Opět škola Delta. Lady Casanova. Samí talentovaní studenti, neuvěřitelné. 2. cena v této kategorii nebyla udělená, ale už známe 1. cenu. No a to jméno už jsme tady slyšeli. Polož někam kameru, prosím tě. Vítek Petržílek a Para. Zatleskáme Vítkovi, pojď znova ke mně. Pojď. Řekni mi něco o téhle studentské reportáži, o čem to je? Tak v té reportáži šlo o to, že vlastně vozíčkáři, kteří nemůžou chodit, tak zároveň se můžou účastnit různých sportovních aktivit, které si všichni lidi myslí, že jsou dostupné pouze pro lidi, kteří můžou chodit, když tato aktivita je i dostupná pro tyto lidi s tímto postižením. Takže bylo cílem ukázat světu, že tyto lidé můžou dělat všechno ostatní jako my. Dobře, řekni nám třeba nějaký z těch sportů, aspoň 1, 2, co bychom si třeba netipli, že vozíčkář může v tom být dobrý? Tak například je to ta reportáž o tom para-paddleboardingu. Jestli znáte paddleboarding, tak je to stand-up paddleboarding, že stojíte na paddleboardu a pádlujete. Když ta reportáž ukazuje to, že na tom nemusíte stát a i vozíčkáři můžou prozat tento sport a závodit na něm. Super, díky ti, díky. Vítek Petržílek, 1. cena v kategorii videoklip a YouTube videoprezentace. Tak, pánové, z poroty ti předají cenu. Další 3000 korun na tvé konto, abys mohl dál natáčet. Tak prosím vás, dámy, zkontrolujte, že už nám zbývá jenom 1 cena. Že, jo, tak to jsem ráda. Podíváme se, pane Formánku, zase za vámi. Je tu poslední cena, cena ředitele školy Delta, pana Jiřího Formánka. A tak necháme ho trošku aspoň nadechnout tam v tom růžku, nebo... Tak, tu speciální cenu dostal někdo, kdo tady ještě vůbec nebyl. Je to Vítek Petržílek. A tu cenu dostává asi z milionů důvodů. V první řadě, že opravdu nám pomáhá s veškerou propagací, když máme nějakou takovouhle akci, tak on chudák točí, pak nestíhá ani přebírat ty ceny. Že jo. Potom, že třeba, když nějaký student dělá středoškolskou odbornou činnost a potřebuje k tomu natočit 10minutové video, řekne Vítkovi, Vítek ve svém volném čase vezme kameru, dron a jde točit nějakou jízdu na motorce a prostě nezištně pomáhá, a protože je Vítek úplně skvělej a moc mu za to děkuju. Takže díky moc. Je prostě skvělý, no, tak ho natočte, vyfočte. Riders Track 2024, videoprezentace propagace studentského programátorského projektu aplikace Riders Track 2024. Jsi šikovnej, viď? Ano. Ano, no, tak mu ještě zatleskejte jednou, přesně. A já se tě zeptám ještě na poslední otázku. Máš už v hlavě něco nového, co teď budeš tvořit, krom toho, že z dneška taky asi postříháš nějaké krásné video, doufám, že moderátorka taky tam nebude úplně špatná. Samozřejmě, z dneška bude určitě taky video a zároveň v hlavě přemýšlím rozhodně něco v hlavě mám, co mám v plánu teďka tvořit dál a dál do budoucna a chci víc a víc tvořit. Baví mě to hodně. Wow, ještě jednou velký závěrečný potlesk. Díky. Tohle byla cena ředitele školy Delta SRO Jiřího Formánka, Vítek Petržílek a gratulace od porotců. Pane Formánku,
Poděkujeme na závěr, všechny ceny jsou rozdány. Vy jste říkal, že ještě někoho budete chtět zmínit, tak pojďte na závěr ke mně, protože všechny ceny rozdány a než já to úplně oficiálně zakončím a pozvu vás na drobný raut, tak je to na vás. A už jsem snad nezapomněl na nikoho, takže na závěr bych chtěl hlavně poděkovat vám všem autorům tady těch filmů, protože jste skvělí, že něco takového děláte, dělejte to dál a strašně moc vám držím pěsti. Díky moc. Pan Jiří Formánek, ředitel školy Delta SRO. Děkujeme. Já ještě sama za sebe a za Český rozhlas ještě jednou děkuji všem autorům, děkuji porotě, pan Zhor, Trnka, díky, už se můžete posadit, byli jste skvělí, děkujeme a zatleskáme vám. Díky sponzorům, díky Fomej, díky panu Línkovi za speciální cenu. A teď vás všechny oceněné autory, partnery a další zvu do toho malého vedlejšího sálu na takové malé neformální setkání a drobné občerstvení. Tam mi všichni filmaři řeknou to, čemu jsem nerozuměla. I vy si samozřejmě na ně můžete připravit případné dotazy. A ještě jednou připomínám, že výsledky dnešního slavnostního ceremoniálu budou už zanedlouho zveřejněné na stránkách 3x2tv.pardubickykraťas.cz. Mějte se krásně, děkuji za pozornost a ještě se uvidíme. Díky, tohle byl Pardubický kraťas.